Ahoj. Jsme druhý den v klášterci u Kuby. A je to tady úplně strašně super, strašně se to užíváme. Bylo super, teď tady sedím před Kubovou úžasnou knihovnou, kterou vám možná ukážu nějak, vyfotím jí. A každopádně, dneska ráno jsme byli tady v místní knihovně, kde momentálně probíhá revize, takže je zavřeno. Takže je zavřeno, ale protože Kuba se zná s místní knihovnicí a úžasnou spisovatelkou Radkou Zadinovou, tak se s ním domluvil a ona nás pustila dovnitř, takže Kuba jí chvíli pomáhal, já jsem fotila, takže až se tady vykecám, tak vám pustím fotky. A i budou každopádně, to bude smíchaný nějak ještě s fotkama z nějakého dneška, jestli někam půjdem a tak. Kuba je teď na chvíli pryč, takže já tady mám čas tady to natočit a až to dodělám, tak půjdu psát nějaký článek, ať tam něco je. Ať vás úplně nezanedbávám i na dovolený. A určitě se těšte jakože na to, že během tohohle celého videa budou různý fotky, prostřihy, vlogy, co tady děláme. Procházky ze včera, tu jste mohli vidět už. Za chvíli teda fotky z knihovny, takže, ale víte co, jako úplně, pokud vás to nezajímá, jak tady ta místní knihovna vypadá a tak, tak to klidně přetočte a puste si to až jako zpozději, protože já vás prostě jako nechci zatěžovat někoho, koho tohle nezajímá, něčím, co, na co prostě koukat nechce. Ale já jakož to knihovnice mám takovýhle věci ráda, baví mě to. A zajímá mě to, prostě přijde mi to jako super, prostě navštívit nějakou jinou knihovnu, nafotit si to tam a tak. Takže proto to sem dávám pro nějakýho maniaka, třeba jako jsem já. Každopádně, co bych vám ještě tady mohla teď jako ukázat? Přemýšlím. Tamhle spím, tady. Tamhle na tom, to si vždycky večer rozložím. A spím na tom, Kuba teda tvrdil, že mám spát s ním na posteli, ale to je úplně, nebo s ním na posteli, to ne. Jakože mám spát na posteli a bude spát tam na tom vejmyslu. Ale tak to jsem samozřejmě nechtěla, že jo, protože já se na zemi vyspím jako ráda a nevadí mi to. A teď sedím v kuchyni, mám tam zaplý notebooka, mám tam kávu od rána a jdu něco tvořit. Možná začnu nějak pracovat na tomhle videu, protože to bude asi dlouhý. Určitě počítejte s tím, že to bude dlouhý, protože tyhle 3 dny jsou 3 dny a zážitků je spousta. A myslím si, že rozhodně ještě bude o čem mluvit. Takže to je druhý den v klášterci, je ještě dopoledne, půjdem asi dělat pak nějaký obídek s Kubou. A určitě se vám ozvu. Někdo jde. Třetí den v klášterci u Kubýho a dneska musím domů, protože zítra musím do práce. Vůbec se mi odsud nechce, protože je to tady hrozně super. Ale zítra musím do práce, což je na hovno v tomhle horku. Každopádně dneska jedeme vláčkem do Chomutova a odsud jedu autobusem do Prahy a z Prahy autobusem nějak domů.
cestu vám asi nějak ukážu, možná zase trošku. V Praze mám ještě sraz s kamarádem, vezeme půjčit knížku, takže asi půjdem někam si na chvíli sednouti. A dneska máme v plánu koupit pohled, protože budu Míšovi, co Míšo, posílat pohled v Klášterce, mi pošle adresu Termamut. A pak jdeme se kouknout Kubový mamince a Kuba přišel. Čau, Kubo. Takže Kuba nechce být natáčen, takže jsme to ustříhli, vystříhli a tak. To nic. Teď jsem zapomněla, co jsem říkala. Jo, že jdeme ke Kubový mamince se podívat s ní do práce. Ona prodává v nějakým krámku s trávama a se semínkama a tak. A projde to tam hrozně pěkný a voňavý a hezký. Takže si možná koupím dneska nějaký semínka a budu něco pěstovat. Jestli mi to nechcípne. Na boku baráku se srazily dvě auta. Na boku baráku se srazily dvě auta a v celé České republice nejsou věda. Když jsme se byli podívat z balkonu na nehodu, protože tady srazily dvě auta a Kuba prohlásil, že v kvartéci se nic neděje, tak je to asi velký vzrušení tady pro místní obyvatele. Takže jsme se byli kouknout na nehodu, takže jsme byli opět vyrušeni, nebo vy jste byli opět vyrušeni, ale zase myslím, že to bude asi sranda video. Každopádně dneska se jdeme teda kouknout na semínka. A poznání tady těch tří dnů, jo. Celý České republice je došly větráky, což asi víte, protože to říkali i ve zprávách a my jste, já z toho žiju už tři dny. Přijde mi to hrozně jako cool. My jsme právě hned v pondělí byli s Kubovou babičkou nakupovat větrák a větrák jsme nekoupili, protože větráky nejsou. Takže to budeme muset vymyslet nějak jinak. Kuba to budeme muset vymyslet nějak jinak. Každopádně dneska teda tráva a asi nějaká prochejda. Pak v Chomutově máme ještě hoďku čas, tak budeme asi někde sedět. Jdeme do Neoluxoru. Jo, jdeme do Neoluxoru se podívat na knihu. Co jiného, jo. No, takže znova. Kuba hrozně ruší. A nechce tam být na tom videu vidět a asi ani slyšet, takže moc nevím, proč jsem teda furt leze, ale tak to je jedno. A Kuba mi dal knížku Nejlepší horory roku a je to z toho důvodu, protože je tam povídka od Kinga. A tu mi vzal tady z místní knihovny, kterou už jste taky měli možnost vidět. Já jsem si osud včera přinesla ještě další čtyři knížky, takže přemýšlím, kam to doba dám. Ale to se nějak udělá, knížky samozřejmě uvidíte, teď asi ne, už pro ně nepůjdu. Ale až budu nějak doma, tak vám je nějak ukážu, abyste viděli, co jsem si odsud přivezla pěkného. Máme tady puštěný větrák, jo hele, protože je hrozný horko. Pak se tady nedámo stojá, jako zásadně jsem tady bez stýlka, bude z toho vždycky v šoku. Ale myslím si, že je rád. A tak, no, dneska prostě konec dopří, jedem domů. Jo. Bylo to krátký, ale bylo to super. Moc jsem si to užila tady, bylo to fakt krásný a pokud všecko dopadne tak, jak má, tak se uvidíme zase v září. Až bude mít Stephen King narozky. Tak nějak tou dobou. Jo, a když už jsem u toho normálně, tomu neuvěříte. Úplně spíme, jo. A ve 4:45, tady za mnou, já nevím, jestli to moc vidíte, ale to je prostě knihovna. A tam je knížka, polička přímo se Stevenovýma knížkama. A ve 4:45 prostě dvě ty knížky jen tak jako spadly. A spadly zrovna takové knížky, co prostě zákonitě jen tak sami od sebe spadnout nemohly. Takže my jsme z toho teď trochu v prdeli a jsme trochu v depresi. Protože se bojím, aby se s tím nově něco nestalo, takže tady od rána čekuju novinky na Seznamu a na iDnesu a tak a doufám, že se teda s tím nově nic nestalo, protože to bych asi nepřežila. A myslím si, že ani Kuba by to nepřežil. A teď teda počkáme, až se Kuba vykoupá, půjdeme snídat.
Pak se koukne možná na nějaký díl Černého zrcadla, což teď jako sledujeme velice moc. O tom plánuju psát článek, protože je to fakt skvělý. Takže kdo to nezná, tak se dozví. A pro tuto chvíli je to teda všecko. Mějte se krásně. Zase někdy příště u nějakého dalšího videa, článku nebo nevím, u něčeho. A ještě bude cesta domů a já vám zkusím ještě v Praze něco natočit, zkusím vám něco říct. Musíme natočit něco v Chomutovském knihkupectví a tak, ale pro tuto chvíli se s váma loučím. Mějte se krásně, užívejte léto. Pa. I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blowing his horn. Already I'm so tired.